jako to vzniklo kolem delty Mississippi, která je černá řeka Mississippi, proto ti černoši tu hudbu hrají tak černě, že to bílí nemůžou pochopit a tak, a furt černá řeka Mississippi. A já jsem se díval na tu fotku a ta Mississippi, ta delta tam byla tmavozelená. No a pak tam jsem šel asi za 14 dní po Ostravě a zůstal jsem stát na Sikorově mostě a čuměl do Ostravice. Ta byla černá. Tak jsem si říkal, jestli na to blues nemám taky právo. Do tmy svítí, do zvlátu ulice, žlutá okna do tmy svítí, a to tvoje nejvíce, nebe staví blesky mraky do svíce. Mezi mosty rve se řeka, Ostravy se, vlny učí, vlny plynou, a ty zatím pod peřinou spíš. Plyne řeka, rozlévá se do břehu, v srdci, v duši nebo mezi, bouří někde v oběhu, vlévá deště, blesky mraky do palice. O tvou lásku rovoste jako Ostravy se, vlny učí, vlny plynou, a ty zatím pod peřinou spíš. Pepa Streichel, legendárny ostravský bluesman, folkář, hráč na kytaru, no proste pojem Pepa Streichel je dnes vedľa mňa. No a je to zároveň jeden z hlavných účinkujúcich dnešného festivalu Hukvaldský Brnkot. A ja sa ťa chcem, Pepo, opýtať, ono to je už 6. ročník, to je poprvé, čo tu hraješ, alebo? Ja som sa to dozvedel loni, jak skončil ten lonský. Tak mi René zavolal, že mě, jestli počít, by mě mohl pozvat na příští rok, na letošní rok. Jsem řekl, takže poprvé jsem tu. Já vím, že ty vystupuješ na mnohých festivaloch, mnohé jsou tematicky zamerané. Záleží ti na tom, jako je festival celkovo, protože toto je folkový. Záleží ti na tom, aby to bylo fakt podle tvojho žánru, alebo jsi schopný vystupit aj na nějakých jiných? No, tam, kde mě pozval, takže hrál jsem i na rokovém festivalu dokonce, tak není problém. Jako, no, asi někde se nebudu hodit, ale to spíš uznám podhladatelé a ne. Já prostě, v podstatě, když mě podhladatel pozve, tak já vlastně si teprve zjišťuju, co to je zač, protože nevím při první pozvání. No a pak většinou to beru, no tak jako, ale pak jsem překvapený a bojuju s publikem. Bojuješ s publikem? No, tak někdy, jo. Ty jsi mal vždycky velmi, velmi účinné zbraně, myslím v podobě slov, ty jsi byl vždycky kouzelník slova. Vyzváral novou písničku, jmenuje se to Píseň o Marii, nemá to s náboženství nic společného, jenom... Zakláním hlavu s očima k nebi, po větru plavu, kam nikdy nevím, neděle k večeru pomalu se suná a vítr hraje blues na jiné struně. Thank you.
Blažená Marie, na rohu místní kaple. Rozdává hostie, oplatky značky Wafle. Poledne po kostele s pěsnešním vínem. A každý bezdomovec stává se jim synem. Rozdává naděj krásně a jednoduše. Nedláží cesty slovem Boha Pána. Myslí jen na to a to jen se rána. Nedláží cesty slovem Boha Pána. Myslí jen na to a držím se rána. Smetuje na chvíli, křehcí jak motýlí. Smetuje na chvíli, jen na pár chvíl. Připravuješ nějak repertoár pro každý festival zvlášť, alebo to nějak točíš? No kdysi ne, kdysi jsem to bral, jak jsem měl prostě, protože jich bylo těch koncertů mnohem víc, takže jsem neměl nic, měl jsem takový výběr 30 písní a ty jsem potom různě měl podle nálady, ale letos nebo poslední dobou už jenom kvůli tomu, že některé písničky musím procvičit znovu kvůli té motorice, tak takže jako se vždycky den předem chystám, jako, že už to seřazuju, na co budu mít asi chuť. Samozřejmě jsou tam vždycky 4-5 písniček víc, které potom vyhodím, některé z nich vyhodíme tak, ale chystám si už den předem. Čemu se venuješ teraz v poslední době? Vím, že něco nahráváš, něčemu se určitě venuješ. No nahrávám pro sebe, mám takové maličké nahrávací studio, ale to pro sebe dělám jenom, aby se zpětně slyšel, čili nedávám to nikomu. Že jako bych to někomu pouštěl, nebo tak, to je jenom pro svoji informaci. Ale v průběhu toho roku přijdou některé koncerty, kterých si moc vážím pozvání a na to se chystal speciálně další dobu. Jedna stará. Zavíjí strony. Ze sálu odejdu v botách nebo bos. Na důkaz, že jsem žil, nechávám své dluhy. Pak řeknu čau, ahoj, byl jsem tu jenom host. Dám občanku, nahlásím změnu stavu. Na prvním nádraží chytím poslední vlak. Na
cestu vemu si v termosce černou kávu. Černá je černá, jak muzikantský vrak. Ona píšu pohledy, adresát, agentura. Do karty napište, dohrál, už máme klid. Teď už mi zbývá jen poslední velká šňůra. Zavděl za cestu a víc nemůžu chtít. Smutnost nad bodem tobě, moje milá. V nedělním obleku a nechal jsem ti zkaz. V náprsní kapsičce tahle ta písen zbyla. Zítra už nehraju, to všechno od nás čas. Tak ako to ty máš v poslednej dobe s piesňami, ako prichádzajú, alebo darí sa ti tvoriť? Pretože ich máš strašne veľa, už vieš, koľko máš piesní vôbec? Nemám ich moc. Tak ja ti poviem tak 300. No, možno, to sa ja to nepočítam. Jako ten stok tých piesní, co mám v šuplíku, je tolik, ale to jsou písně, které mají literování třeba jenom dva dny. Pak se mi to přestalo líbit, tak se do šuplíku a jednou za čas, za dva roky, tři roky, jak se dělá v tom šuplíku, nebo to už je ve skříni na dně, ne šuplík, to už je ve skříni. Takže jak se dělá pořádek v té skříni, tak si to občas vždycky během dvou, tři dnů prohlídnu, některé vyberu, opráším, začnu hrát znovu a takhle, většinou to tam zůstalo. Takže písně možná, že mám třeba i 500, ale takové ty, které hrajou aspoň občas, prostě může být tak 250 asi nám, nic moc. To všechno si pamatáš prostě normálně, vyťahneš si? Zalavy? Ne, ne, to někdy musím melodie dodělávat, vím jenom čas melodie. Takže meníš to těž někdy? Pořád musím. Jenom tak čistě cvičně, že si to premeníš, no, trošku prehodíš. No, jak mi to napadne, protože jako když mám tam písnička, teď se mi líbí, teď si pamatuju jenom začátek melodie, a teď mi tam chybí poslední, na ten poslední rým je to melodie jiná, vím, že jsem to jiná, nemůžu za Boha na to spolnout. Tak si tom domyslím nové, novou verzi. Tak já si myslím, že právě to je ta esencia, kterou dokonale vládne Pepa Streichl a právě ona přitahuje na jeho koncerty hlavně hudobných fanúšikov.